Máme to? Tak jedem. Takže dneska mám unboxing tohoto starého mobilu, nevím jak se jmenuje, ale je tam žába, to je hlavní. Není to teda Lacoste, je to Siemens. Značka Siemens. A podíváme se dovnitř, co tam je. Jdeme na to. A den dám žádný kryt. Jedině baterku, taková sračka malá, no. Kryt plastový. Tady jsou čudlíky, ty jsou asi nejdražší, no. Takový pěkný, analogový. Tohle obrazovka. Čupli do prdel. A tady vidíme obrazovku. Koukejte, a tohle to se z toho vysypalo. Ale žije to pořád, víte? A žije to pořád. Jo, dej si tím zatloukaný hřebík. Tento mobil je nárazový, může to házet ze 2 metrů. A discover. Tak, tento mobil ode zakoupíte za 1000 korun, dáváme slavu 2000 korun, to je snad normální taxa, ne? A máte dokonce i hodiny a je to od T-Mobile, takže se nebojte, kupujte, sdílejte, lajkujte, komenty a toto video vidíte na channelu Daniel Stechy, nevím co nevím. Takže, čauec. Tento mobil můžete házet ze 2 metrů, jako třeba uvidíte teď. Vidíte? Stále žije. I bez baterky. Kde byl? Teď to nebyl žít, vole.